Takže tadyhle nad náma, to co je, se jmenuje Cikánská jeskyně. Je to trošku trampsky upravený, každopádně je to na turistické značce. Je tady udělaná taková terázka před. A tady je takováto jeskyně s takovýmto portálkem, která je trošku nad cestou turistickou a tadyhle, jak je vidět, tak do strany jsou tady pravidelně vysekaný nějaký takový záseky, které mohly sloužit k položení něčeho, co mohlo vytvářet odizolovanou podlahu od země vlastně. Cikánská zřejmě proto, že tady se ubytovávali cikáni. Už to tak bývá.